hře na housle se věnuju vlastně od 5 let. Pocházím z hudební rodiny, vlastně máma je klavíristka, táta je houslista. Takže já jsem v tom vlastně od malička vyrůstal a tak to pro mě byla taková asi jasná volba, že budu chtít na něco hrát a prostě vybral jsem si ty housle. Vůbec vlastně asi ta hudba, myslím, že to je něco, co mě provází po celý můj život a vlastně je to pořád se mnou. Hudbě se věnuju profesionálně, vlastně v současné době mě dovedla až tam, že učím jak na základní umělecké škole, kde vlastně učím malé děti, hodně od těch začátků, pak taky učím na konzervatoři. Já vlastně už pracuji s dospělými lidmi, takže taková ta škála je docela široká a určitě je to pro mě hodně zajímavý. V podstatě hudba je pro mě takový můj jako denní chleba a tím bych chtěl asi k tomu přivést i pokud možno co nejvíc lidí. Což je vlastně jeden z důvodů, proč jsem se rozhodl založit tenhle ten kanál, na kterém bych chtěl zveřejňovat nějaký hudební videa, potom i třeba live nahrávky ze svých koncertů a případně třeba nějaký workshopy se svýma žákama. Tohle video jsme se rozhodli udělat u mě doma, kde samozřejmě i nejvíc času zkouším a cvičím. A teď vlastně vám ukážu takových pár ukázek ze skladeb, na kterých se budete moct výhledově těšit na mém kanálu.